Ahoj všichni, já vás zdravím z Lazard Bay, neboli z naší malý dovolený, prodloužený takový. Jeli jsme ještě z Alexandrie k moři. Spoustu z vás určitě zná Hurghadu, Sharm el-Sheikh a tyhle místa, ale málo kdo už se dostane sem nahoru za Alexandrii, protože tohle město asi 2 hodiny od Alexandrie a je to fakt jiný. Podle mě hezčí, lepší, ale uvidíte sami. Já jsem vám rychle chtěla ukázat tohle svůj pokoj. Protože jsme tu přespali pouze jednu noc a teď se budeme jakoby stěhovat do jiného bytu, do většího. Důvody, proč se tak stalo, vám řeknu po cestě k moři. To bude hodně zajímavý, to vás bude zajímat. Nicméně my tu jsme se svýma kamarádama, kteří jsou Gyrkeni. Takže já teď momentálně sdílím pokoj se Gyrkenkou. Takže o to vám taky potom budu moci vyprávět, jaký to bylo. Ale ona je momentálně strašně hodná, protože já úplně na tom nejsem zdravotně nejlíp. Ale ona teda za mě dělá úplně všechno, takže to fakt musím říct, že mi jako strašně pomohlo. Takže ten pokoj jako para. Takhle dveře, jak vidíte. Je to blízky skříň a 2 postele v zásadě. A máme tu vždycky klimatizaci. Takhle 2 postele až. S balkonem. Až když vám ukážu, jak to vypadá venku. Takže taky vás zdravím z terasy vaší. Za mnou je nádherná mešita, teda, která je fakt krásná. A opravdu i z ní volají, ne přes mikrofon, ale opravdu, že volají lidi. Takže to zní opravdu nádherně. Já to pak zkusím natočit. No, takhle to vypadá. Máme tu jak moře, tak tu máme i bazén. A ty korány pojeme teda do bazénu, nejdřív jsme se dohodli. A k moři až odpoledne. Ale samozřejmě nejdřív se musíme nasnídat a snědení už čekám hodinu, protože ona si občas odpočíne u televize a tak, taky to trošku trvá. A protože jsou to její věci, tak já se nevím, kde co ona má, tak jí to nechci to strachat, ale už mám opravdu jako strašný hlad ocela, takže se na to snědení opravdu těším. Jdeme teda se vykoupat. Už je 10:30, jako, byste tomu nevěřili, že to máme asi 50 metrů od toho domu. Vstali jsme v 8 ráno, ale když jsme se oblíkali na snídali, tak už je 10:30. Kdyby bylo na mě, tak už jsem na bazénu od 8:30. Jenže právě, jelikož tu jsme s kamarádama, tady v Egyptě je neslušný. Pokud byste ani nepočkali, pokud byste odešli sami, tady se to prostě nedělá. Takže tím, že na ně musím čekat, a tak Egypťani nejsou moc rychlí, pak si umí užívat ten život. Tak to dám až teďko, no. Tak vám chci ukázat, jak právě vypadá tady egyptský bazén. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Takže jsme na místě, máme takový super velký tobogán. Rád bohužel já na ně nemůžu, jinak by šla. Ale jinak dospělí můžu. Děti můžu, dospělí můžu. Spíš tam je dospělí, než děti teda, abych byla upřímná. Takže tady máme konečně bazén, krásný. Skoro žádný lidi ty ráno nejsou, protože všichni většinou spí. A za náma hned je moře. Takže fakt máte jakoby na výběr. Tak, 1, 2, 3, jedem! Super! Takže to, co jsem vám vlastně chtěla říct, co se vlastně nám stalo, než jsme sem přijeli. Vlastně můj manžel zamluvil. Tohle je úplně stejné místo, akorát, že s větším bytem, hezčím bytem všechno. A zamluvil to přes jednoho pána, který ho neznal, který ho našel na internetu. Dělám to takhle každý rok, nikdy se nám nic špatného nestalo. A tenhle rok teda se domluvili a ten pán chtěl prostě nějakou zálohu, že sem opravdu přijdeme. To se skutečně taky takhle dělá se zálohou, nikdy s tím nebyl problém, ale letos teda můj manžel mu zaplatil 1000 egyptských liber jako zálohu. No a než jsme měli odjet, tak ten večer ten pán ho zablokoval a nezvedl mu telefony. Můj manžel se samozřejmě pokoušel ho kontaktovat i přes jeho kamarády, ale prostě ten pán zmizel, takže nás prakticky okradnou. Tak, teď jsme se přestěhovali do nového bytu, řekněme, vůbec se mi nelíbí,
ale je to můj názor. Kuchyně teda velká, vypadá takto. Dobrý je, že těhle bytech máte všechno vybavení, že tam máte fakt talíře, hrničky, takové věci, takže to je dobrý. Pak tady máme dva pokoje. Jeden je velký, který já nechám tý svý kamarádce, protože má dvě děti, jenom jedno, takže mám jako velký pokoj. Potom tu máme koupelnu, vám ukážu koupelnu. Vypadá tak. No, není to čistý, jako v Evropě to fakt není, ale nic. Tak můj pokoj. Můj pokoj je malej, vždycky jedno postel, a to nevadíte, jak přežijeme. Máme tu balkon s terasou, ale která se mi jaký nelíbí. Přes mýho pole dostatečně špinavá, protože rozdíl je, že my jsme jako v přízemí, když to předtím jsem byl jakoby v patře. A já jsem asi vždycky v patře, v přízemí. To je můj osobní problém. Tak. I tam každý balkon. Až tady ten obývák. Je takovýhle obývák. No, Asika. Ahoj. Takže abych vám dopověděla, co se teda vlastně stalo. Když jsme byli jakoby okradeni od toho chlapa. Bylo to vlastně opravdu v 11 hodin večer nebo v půlnoci, tak a jak druhý den jsme měli jet. Takže už měla všechno zabalený, připravený. Je to moje kamarádka, ona dělala jídlo dopředu pro nás a nakupovala jakoby hodně jídla, hodně věcí. A teď mi vlastně manžel volal, že neví, co má dělat, protože to on byl ten, kdo to zařizuje. A jakoby ty naše kamarádi i na něj spoléhali. Takže mi volal s tím, že teda neví, co má dělat a neví, jak to vyřešit. Tak jel hodem nějaký nápory. Tak jsem se mu snažila poradit, ale to jsem asi tak v té chvíli poradit mohla. Ale můj nápad teda byl, že půjdeme někam jinam, protože tohle místo je, řekněme, ne úplně pro bohatší lidi, ale stojí prostě víc. My za tu jednu noc, za ten apartman, platíme 2200 egyptských liber, což je dost. A jsme tu teda 5 nocí, takže dohromady přes jakoby 10 000. A platíme to s těma kamarádama půl na půl, takže prakticky 5 000 plus sídlo si nakupujeme sami, oběd si vaříme sami a tak dále. Na druhou stranu potom ten bazén, nebo když jdete k moři, tak to máte všechno zadarmo. Což jinak třeba v Alexandrii prostě se platí nebo na jiných místech. Třeba jak jsme jeli předtím do té maríny, jak jsem natáčela to jedno video, tak to jsme byli v té maríně a tam třeba je ten apartmán levnější. Tam stál přes noc, tyjo, tak nevím, ale přes 1000 to bylo. A prostě bylo to méně než tady. Ale za moře, jste šli k moři, tak prostě jste to platili. Prostě jakby vstupný, bo ono to není vstupný, on se platí za slunečník a za sračky. Ale stojí to dost peněz, když jdete každý den, když to tady to máte jakoby zadarmo. Plus, co se mě líbí tady v tom Lazordybě, že máte i hřišky pro děti jakoby zadarmo. A vypadají přesně jako v Evropě, to vám taky ještě natočím. No, nicméně, že co mě prostě napadlo, že první, co manželovi řekl, tak se jdeme něco jiného, levnější, třeba v té maríně, nebo jsou ještě i levnější místa, tak říkal, že asi jo, ale ten nápad se mu prostě nelíbil, protože spíš asi nechtěl zklamat jeho kamarády a to šlo. Ale pak fakt náhodou sehnal nějakou paní opět na internetu teda, že měla zrovna volný jedno místo, protože oni ty místa se taky musí zamluvat trošku dopředu, a takže tohle se bylo jakoby štěstí. Akorát s tím, že nám řekla, že ten byt bude volný právě až od dneška, jakoby od neděle. Ale můj manžel má dovolenou jakoby od včerečka, od soboty. Takže potom to paní napadlo, že má právě ten malý apartmán, takže tam můžeme to jednou zůstat a potom se přeskyvat sem jakoby do toho většího apartmánu. A to je to, co jsme udělali. Ale jak jsem vám říkala, mi teda se ten malý apartmán, jakoby studio, líbil daleko víc než tady ten větší, teda abych byla upřímná. Nicméně jsem ráda, že jsme to nějak vyřešili, že ta paní nás opět neokradla. Tady byl rozdíl, že ta paní byla právě jakoby tady, takže jsme jí dopředu nic neplatili a zaplatili jsme teda všechno až tady na místě, jsme sem dorazili. Ale jakoby pro mě manžela v tu chvíli to byly fakt strašný nervy, aby to všechno klaplo a tak. Naštěstí teda to všechno dopadlo dobře. Tak, teďko konečně jdeme k moři, jsou 2 odpoledne. A jdeme vlastně k moři ve 2, protože jsem to chtěla já, jsem je fakt nutila, vyšli, protože všichni chtěli počítat až do 4. A to je třeba jeden z problémů, který já s egyptkynama mám. Ten čas ubíhá a oni nic nedělají, jen to jedno svým způsobem. Takže oni by nejradši k moři ve 4 a v 5 nebo v 6 se už vrátili, jako by zase na oběd. A já, že jo, samozřejmě si chci ten den užít pořádně. A, ale nakonec se mi přemluvilo, takže dobře dopadlo. Nicméně, koukejte. To bylo
moc, jak to vypadá, jestli vidí za mnou. A fakt se vidím proti tomu sluníčku, ale chci vám to ukázat, vypadá to fakt nádherně. Úplně jak v Karibiku. A já chci ukázat tohle, což je freska. A co to vlastně je? Jsou to vlastně lázeňské oplatky. Ano, který chutivě jsou podobný, akorát tady má takovou ošizenou chuť proti nám. Nicméně to je opravdu tradiční a podá to většinou v moře. Akorát, že každý rok je to dražší a dražší, ale my to máme s mojí dcerou jakoby tradici, že každý rok si to kupujeme. Takže vlastně itli, kterou musí je 5 oplatek, tak si 35 až 30 liber, což jako nejde, tak všechno není drahý, ale na to, že to je prostě oplatka, tak to drahý je. A tady se tradičně vůdní medem, nebo vanilkou, čokoládou taky, ale ten med je asi nejoblíbenější příchuť. A je dobrá. Takový malý upozornění jsem si všimla. Nemyslíte si, že když já třeba si koupu celá zahalená, jo? Takže egyptinky jsou taky zahalený všichni. Já nevím, co je být. Je to spousta dívek to pozorou, který prostě chodí normálně v bikinách jako tady a je to úplně v pohodě. A to třeba dívky, které normálně chodí zahalený, tak třeba když jdu k tomu moři, tak skutečně mají opravdu ty bikiny a nikdy to nějak neřešit. A to si mi líbí, jako, že tady se všichni respektují. Že je to jestli na ty bikiny nebo jste úplně zahalený. Ale prostě nikdo vám prostě nic neřekne, což je jako super. Za mnou je ta hřiště, které jsem mluvila, tak se to budeme moc dobře vidět. A jsou tam kluzačky, jaké věci. Tohle se mi pro děti strašně líbí. To je úplná paráda, to je fakt boží. Moře. To je prostě to není vůbec upravený, ale když to můžete vykoupat, tak není to problém. Nic není zakázaný, ale pro lidi, kteří mají rádi prostě vlny a takovýhle věci, tak to je úplně úžasné. Tak a poslední záběr dnešního dne. Jdeme večeřet, máme makaron a bašamil, což je typické egyptské jídlo. Mě by ještě zajímalo, pokud se vám toho video bude líbit, tak kdybyste chtěli ještě něco natočit, tak mi řekněte, stají z toho místa samozřejmě, protože to budou ještě 2 dny. Takže jsem si pospíšila, aby vám to vydala co nejdříve. Tak mi dejte vidět a s tím se mějte.